moc děkuju za pozvání. Já jsem teda byla mírně, nebo hodně nervózní, protože jsem si promítala prezentaci tady Martina, se říkala, já tam prostě nemůžu jít, protože nic nemám, a tak se dopředu omlouvám, že toho nebude moc, hodně jste toho, někteří z vás viděli na Pečakuči. Já mám 3 děti, ovce a barák, tak toho víc nestihnu. A tady je vlastně to obrázku úplně ještě nováli, takže já tu fotku vlastně, my jsme ji tam s Jarou dali, protože ta fotka vlastně by měla, nebo mi připomíná to, jak všichni pracujeme těma rukama, jak jsou ty ruce pro nás hrozně důležité. Já si myslím, že pro mě jako asi nejvíc, protože já všechny ty materiály musím jako ošahat, vlastně jako ráda modeluju s tou hmotou toho materiálu, musím to cítit, často ten materiál očichávám a myslím si, že nepracuji úplně zlatník, jako takový, myslím si, že pracuji trošičku jinak a ty ruce jsou teda tím pádem pro mě hodně důležité a taky vlastně hodně lidí si myslí, že zlatníci mají krásné uhlazené ručičky, ale ono to tak není, často jsou to provrtané, pořezané prsty a tak dále. A proč tam mám napsáno tvořím to, co žiju? Protože často vycházím z materiálů, které mě obklopují, které jsou ve velké blízkosti, já bydlím v lese, na samotě v lese, díky Jarovi, který tady sedí, jak jsem z velkého města, vždycky říkala. A byl to pro mě jako velký přerod, ale vlastně jsem si v tom něco našla, protože já, když jsem se v 8. třídě, jsme tenkrát tak končili stejně jako Martin v 8. třídě, tak jsem si říkala, co budu dělat dál, a jedno, buď jsem měla na výběr, že půjdu dělat veterinářku, anebo že se budu věnovat nějakému výtvarnému směru, a ještě jsem nevěděla jakému. Takže jsem si dala 2 přihlášky na školu do Ostravy na restaurátorství, protože mě řemeslo zároveň hodně zajímá. A druhou přihlášku úplně shodou okolností různých, vlastně tam díky tomu, že naše sousedka byla zlatnice a po revoluci se jí dařilo, tak a já jsem vlastně měla hodně smysl pro detail a byla jsem takový puntičkář, tak vlastně moje matka přišla s tím, že bych se měla přihlásit na šperkařskou zlatnickou školu. Takže jsem vlastně z Opavy jela na přijímačky do Turnova 300 km a tohle jsem jako dojížděla vlastně na střední školu. Tenkrát nebylo úplně jednoduché se tam dostat. A já jsem vůbec nevěděla, co klasické zlatnické řemeslo jako znamená, jak vypadá zlatnický stůl a s čím se vlastně jako pracuje. Takže jsem tak jako během těch 4 let přicházela postupně na to, že vlastně ten kov a ten kámen mi vůbec nevyhovuje a že bych vlastně radši pracovala úplně s jinýma materiálama, a tak jsem vlastně chtěla svoji maturitu udělat už tenkrát z rohoviny, ale to se úplně nepovedlo a nakonec jsem musela udělat takovou klasickou záležitost ze šperkárny, to je moje maturita, rok 95. Já jsem vlastně dělala maturitu stříbro v kombinaci s ručním papírem a my jsme vždycky měli doporučenou nějakou techniku, takže tady je vlastně juvelová technika zasazování zirkonu. Vznikly velké brože, to nebyly jako malé brože, to byly rozměry 12 cm třeba, a mně se jediné, co vlastně mám ráda tady na té věci, že jsem vlastně uchytila ten papír oblepením jako té kovové konstrukce, jo. Ale jinak vlastně to nebylo úplně to, co bych chtěla dělat. Potom taky na tu školu, já jsem vlastně odcházela z toho čtvrťáku s vědomím, že úplně to asi nechci dělat, protože ta škola nás vedla k tomu, aby jsme neustále vyráběli a vymýšleli soupravy, to znamená náhrdelník, náramek, prsten, náušnice nebo brož. A mě to úplně nevyhovovalo, já jsem jako měla potřebu dělat ještě něco víc a vlastně musím jako říct, že jsem byla jako dost otrávená jako z toho. Takže jsem samozřejmě si dávala přihlášku na vysokou školu, stejně jako Martin. Jsem šla s velmi nízkým sebevědomím na přijímačky do Prahy a
Tam jsem se nedostala, protože nás tam třeba no, pro vaši představu vítali nás tam se slovy dobrý den, 70 vás je tady po druhé, 40 po třetí a tak dále. Ale upřímně řečeno si myslím, že jsem jako neměla ani na to, abych se tam dostala na tu školu. A dostala jsem se na jinou školu, taky na pedagogickou školu do Olomouce a původně jsem si myslela, že tam vydržím rok a zkusím to zase znova do té Prahy. Ale nakonec mi ta škola vlastně tak učarovala to prostředí, že jsem tam zůstala. Vám ji ukážu. No to ještě vlastně, tohle to přeskočím, to není ta škola. Tohle to je ta škola Univerzita Palackého v Olomouci a je tam vlastně člověk, který mě posunul v tom Šperku a díky němu jsem vlastně u toho Šperku já zůstala. Protože mi otevřel vlastně možnosti, jak se můžu vyjadřovat a s čím můžu pracovat a že Šperk není jenom zlato, stříbro, drahé kameny a nemusí to být nutně nositelná věc. My jsme měli vlastně naše učební přímo pod domem, tady vlastně v tom traktu vpravo, v tom osvětleném traktu, tam jsme vlastně měli přímo ateliéry a tam jsme tvořili. Je to místo, kde zavraždili roku 1306 Václava III., takže místo s úžasným geniem Loci. A my jsme tam vlastně mohli procházet všema ateliérama, takže my jsme vlastně, já jsem absolvovala ateliér sochy s nadšením, ateliér prostorové tvorby, s panem Havlíkem jsme měli akční umění a tak dále, takže pro mě to bylo vlastně jakoby neuvěřitelný rozhled a rozlet. A ve čtvrtém ročníku jsme se už specializovali na to, co jsme chtěli, takže já jsem od čtvrtého ročníku už potom, protože jsem diplomovala ze Šperku, byla právě v ateliéru pana Herinka. Takže tohle ta škola, to byla vlastně, já jsem studovala jednooborovou výtvarku, jo. A v té škole jsem vlastně nadále zůstala. Jediné, co vlastně, tím jsem vlastně chtěla říct, že někdy ta cesta není úplně jednoduchá a není tak, není přímá, často se musíte jako sami trošku probíjet. Já jsem vždycky říkala, že mě to vlastně mrzí, že jsem nebyla na žádné velké škole, v žádném velkém kolektivu šperkařů, protože já jsem tenkrát diplomovala sama. A vlastně jsem diplomovala ze Šperku sama po několik let, jsem byla jediná, kdo z toho diplomovali přímo na té škole. Takže vlastně neměla jsem žádné kamarády, s kterými bych to mohla konzultovat, nějak se o tom bavit a sdílet nějaký svoje další zážitky. V té době, já jsem se vlastně, když jsem se vrátila z té šperkárny vlastně domů, člověk tam vyrůstal sám těch 300 km od domova, tak už jsem se nechtěla vrátit k rodičům domů, tak jsem se přestěhovala na takovou zahradní chatičku s přítelem, kde jsme měli vlastně tohohle psa, který mi předpřipravil spousty materiálů, s kterým jsem potom pracovala. Vlastně mě k tomu přivedl ten můj přítel, který s kostí pracoval taky. No a my jsme měli tuhletu pitbullku, jsme adoptovali a tihleti psi mají veliký zkus, jak jistě víte, a ona vlastně, aby nám nedemolovala zahradu, tak jsme ji neustále kupovali takové ty obrovské stehenní kravské kosti a ona vždycky ohlodala celou tu část toho kloubu a vlastně tu kost úplně výborně předčistila a nebylo s tím moc práce. Takže já jsem s tím původně s tou kostí pracovala jako s materiálem čistým, stejně jako třeba dřevo, akorát se mi na té kosti líbilo, že je vlastně jednobarevná a vlastně byla pro mě výzva vycházet z toho, že ten materiál je nějak omezený, že vlastně nemůžu dělat všechno, že on má nějaký rádius, to jsou stehenní kosti, má nějakou sílu a dál už mě nepustí, takže jsem musela hledat, jako, abych se mohla vyjádřit v tom, co je a co mi to poskytuje ta kost. Takže jsem původně nebo prvně začala využívat tyhle ty stehenní kosti. A ty okousané kraje od toho psa, kde byly fakt stopy po těch zubech, jsem nejdřív ořízla a využívala jsem tu středovou část. A vlastně jsem s tímhletím materiálem diplomovala na té vysoké škole a vznikla série broží a prstenů. V roce, vlastně já jsem na tom pracovala od toho čtvrťáku do páťáku, takže 99 až 2000. A vznikly podobné prsteny, tady nejsou všechny. A je to vlastně, pro mě to byl takový úkol, kdy jsem si říkala, že budu dělat prsteny, které nebudou pouhým kroužkem kolem prstů s něčím nahoře. Takže jsem vymýšlela různé geometrické tvary. Samozřejmě už je to velmi stará záležitost. A
Já jsem potom i s tímhletím materiálem dál pracovala, třeba jsem ho převedla do stříbra, vyleštila, omatovala, přihlásila jsem se s prstenama zase do soutěže a tak povedlo se mi uspět třeba jenom s touhletou sérií těch prstenů. Dělala jsem klasické téma, kterým se zabývá každý, že s prstínkem si někdo hraje, takže vznikly takové jednoduché vrtulky, které vlastně pomůžou člověku se odreagovat a točit si vlastně místo toho, takže jsem vlastně udělala delší předmět, aby to umožnilo to točení na tom prstě daleko víc a to téma se tam bude ještě jednou opakovat. To jsou brože. Já jsem v té době vlastně se spojila s kamarádem, který studoval na Slezské univerzitě, v Opavě fotografii a dali jsme se dohromady a on vlastně fotil ty moje šperky a dělal z toho mnohonásobné kompozice a přefocoval to vlastně přes barevné filtry, takže byla ta naše spolupráce natolik plodná, že vznikly velkoformátové jeho obrazy a různé další expozice a my jsme vystavovali společně v Opavě, v Hradci, v Praze, vlastně to téma té výstavy byla hovězina a díky němu mám vlastně spoustu dobrých fotek, protože za některé se musím teda omluvit tady, protože jak je času málo na tvorbu, tak ještě méně na focení, takže některé fotky dobré mám a některé ne. V té době vzniklo taky, nebo byla výzva vlastně Kateřina Nora Nováková s tuším Pavlem Opočenským vydali výzvu téma erotický šperk, oslovili asi 36 šperkařů z Čech a ze Slovenska a ti zpracovávali tohleto téma. Tady jsou dvě věci, které jsem vyrobila, ještě jsou další dvě. A byla to vlastně velká putovní výstava, které jsem jako vlastně, byl to pro mě první velký jako významný počin a vlastně setkání s těma dalšíma výtvarníkama z toho šperku, takže to tady mám ukázám. Tak, později už v roce 2002 jsem opustila tu stehenní kost a vlastně jsem si hledala jinou část kostry, kterou bych mohla použít a začala jsem pracovat s žebry. A zase jsem neopustila ty prsty, protože jsem si říkala, jako ty prsty jsou vlastně něco jako všetečka, jako malý dítě, když jsem strkala ty prsty do různých otvorů a vlastně mě to nějakým způsobem fascinovalo, tak jsem začala vymýšlet nějaké ohrádky jako pro ty prsty, které byly částečně i jako plastiky. A začala jsem si hrát vlastně s jednoduchou plochou té kosti, která má provrtané otvory. A byly to pro mě spíš takové jako jednoduché plastiky, to jsou ty ohrádky, kdy jsem vlastně to žebro podélně rozřízla, musela jsem vyfrézovat tu dřeň, která je téměř v každé kosti a musela jsem to zase zpátky snítovat a vlastně propojit, většinou to bylo kolmé spojování toho žebra, ale protože kost je mastná, nejde úplně dobře lepit, nebo vy ji slepíte na nějakou dobu, ale ona po čase určitě nebude držet, takže jsem to musela různě nitovat a provazovat a vymyslet systém, jak to propojit, aby ten spoj nebyl vidět. Takže to bylo docela řemeslně náročná záležitost a vznikly takovéhle věci, které můžou, které kdyby se zvětšily, tak to můžou být vlastně velké plastiky, může to samo o sobě stát na stole jako nějaký předmět a k tomuhle cyklu vzniklo asi 12 věcí, které byly podobného charakteru a které jsme právě s tím Jiřím Štenskem vystavovali. To všechno pořád na ruku. Jo, tohle už je teda závěs a podobné věci to vlastně byly. Je to asi 12 cm velké. Jo. Takže pořád jsem pracovala s kostmi, tady už je zase ten motiv toho když se někdo nudí, tak si může točit nějakou vrtulkou. Tady vlastně u toho prstenu to spojení. Tenkrát vlastně jsem ještě třeba neznala ten systém, který je dneska známý v IKEA, jak napojovat vlastně protilehlým čepem, abych to udržela ty materiály vlastně v sobě, protože ten prsten vlastně je pronítovaný akorát skrz, tak jsem si musela vymyslet jakoby svůj způsob, který asi nebyl úplně můj, ale přišla jsem si na to jako sama,
jak to uchytit. Tak. K těm prstenům, k těm ohrádkám pak vznikly různé závěsy. Tenhle ten závěs je vlastně takový multifunkční. Já jsem pořád měla problém, že mám něco po kapsách a nechtěla jsem nosit tašku. A tak jsem si říkala, tak udělám něco, kde si můžu zastrčit lžičku, klíče, otvírák na pivo nebo něco takového, nebo kytku prostě, když to visí, tak vlastně do toho otvoru cokoliv můžete zastrčit, když to nepropadne úplně skrz. Tak, pořád jsou to jednoduché geometrické tvary, vlastně jakési roviny, kolmice, otvory a s tím jsem si dala hrála, já jsem to variovala v dalších brožích. My jsme vlastně s tím Jirkou potom si i hráli s pozvánkama na výstavu, takže on tehdy vlastně se fotilo ještě na negativy a na diapozitivy a on mi vlastně ty diapozitivy některé dal a my jsme z toho vyrobili takovou pozvánku na výstavu. Tohle to přímo není ta pozvánka, na tom diaku, na té pozvánce byl přímo datum, hodina a tak dále. Lidi si to museli prosvítit, aby vlastně viděli, kam mají přijít a v kolik hodin. Ale tady je to spíš myšleno, že to je šperk ve šperku, protože na té fotce jsou zase mnohonásobné expozice těch mých šperků, nebo i třeba klasicky vyfocený šperk, takže to bylo jakoby dva v jednom. Tak. Potom jsem si říkala, že bych to měla nějak, nebo jsem hledala další a další cesty a vlastně jeden den ráno jsem přišla k hřebenu, kde byly vyčesané vlasy. Vlastně to byl starý hřeben a já jsem si říkala, aha, takhle vlastně jdou, jak je to vlastně zajímavý, že ty vlákna drží na tom hřebenu sami od sebe, nemusím je ničím přilepit, nemusím je přinitovat, tak mě to začalo fascinovat a začala jsem si vlastně hrát s tím, jak uchytím ty vlákna k té kosti. Nepoužívala jsem vlasy, ale ocelovou drátěnku, kterou jsem patinovala a vlastně jsem s tím žebrem začala pracovat jako s celkem, jako s plochou, takže jsem ho vlastně nechala v té jeho délce, v tom ohybu a různě jsem nechala působit ty vlákna, buď to smotané do takových dreadů, anebo byly různě, tak to je vlastně úplně první, tam ještě ten hřeben vidíte, pak jsem začala dělat takové jakoby pankáče, tomu říkám pankáč, takové, nejsou to vlastně brože, nejsou to závěsy, jsou to vlastně jakési předměty, je to asi 30 cm velké. Vlastně jsem hledala v tom žebru ten správný tvar, aby mi to ladilo s tím sklonem, potom vznikly brože, kde už jsem zase si vrtala otvory, abych mohla prostrkávat ty další vlákna a tím jsem vlastně uchytila i tu masu v té kosti, v té kapse toho žebra. Tyhle ty brože jsou velké, taky asi 14 cm zhruba větší. Já mám ráda docela velké šperky, takže nedělám moc malé věci. Pořád jsou to hovězí žebra. Vlastně jsem zpracovávala hlavně hovězí kosti, protože jsou největší. Tak, jsou další kusy. Z té série tady vždycky nemám nafocené všechny, je to jenom část, jakýsi výběr. Hodně lidí mi říká, že se mi tam to erotické téma neustále objevuje, tak já nevím proč, ale asi jo. Tak, a když jsem dotvořila tuhletu sérii, kterou jsme zase prezentovali a já jsem to téma vyčerpala, už to pro mě nešlo nikam posunout, tak jsem v té době už měla malou Emilku a nemohla jsem sedět v dílně, která je, když pracujete s kostí, hrozně zaprášená. A tak jsem si našla další materiál, on to na sebe vlastně navazuje, objevila jsem tu vlnu, tehdy jsme ještě ovce neměli. A mě ten materiál fascinoval a začala jsem z toho dělat úplně jednoduché základní věci. Vlastně jsem si to ošahávala, nikdo mě to jako neučil. Vlastně jsem postupem zkouška omyl vytvářela jednoduché šperky v kuchyni, které jsem prostě mohla zvládnout během toho kojení, přebalování a tak dále. Takže to jsou úplně první náhrdelníky, které se normálně přetáhnou přes hlavu. Tenhle ten šedivý vlastně si vybrala Katka taky na výstavu pravěký a současný šperk, myslím, že se to jmenovalo.
kde se vlastně vystavovaly věci ze sbírek muzeí a byly doplněny šperkama, které dělají současní autoři, a mělo to vždycky nějakou paralelu, buď tvarovou, významovou a tak dále, takže se to hodilo Katce. Tak, potom jsem vlastně slyšela příběh mého kamaráda, který mi popisoval velmi ošklivě, si zlomil, nebo měl ošklivou zlomeninu, a popisoval mi, jak mu museli tu kost vlastně sešroubovat, zdrátovat a tak dále. A mě vlastně fascinovalo, že se zamyslela, jak ta teplá kost, teď v tom je ten úplně strašně studená chirurgická ocel v té noze, to přece musí studit, a vlastně mě to nějak jako ta myšlenka zůstala v hlavě. A tak jsem jednoho dne, protože manžel je kovář a neustále chodím do železářství kupovat nýty a podobné věci, tak jsem, i když tam chodím ráda teda, taky objevovat věci, tak jsem tam objevila velké hliníkové nýty a říkala jsem si, tak zkusím, co ta kost vlastně, jaká je její pevnost, vlastně co to vydrží, protože ta dřeň je vlastně houbovitá hmota, plná otvorů, a přišlo mi, že to jako nemůže mít pevnost, ale zase jsem věděla po zkušenostech práce s tou kostí, jakou pevnost to má, a tak jsem začala tu kost vlastně pronýtovávat, kdy musíte fakt, jako ty nýty byly, mě mají průměr asi 15 mm, takže jsou velké, takže jsem musela opravdu velkým kladívkem roznýtovávat ty nýty. Nejdřív jsem teda, protože jsem neměla úplně dostatečné množství, tak jsem to jako první zkusila sklást, to jsou hřebíky jako z druhé strany, vlastně to jsou hliníkové hřebíky na střechy, jsem objevila na půdě, tak jsem nejdřív zkoušela rozklepat ty hřebíky a vlastně obrousit tu hmotu té dřeně kolem toho, abych ji obnažila, vlastně ukázala tu pevnost té kosti, protože ten nýt vlastně drží jenom ta houba. To jsou zase velké brože, tady už jsou ty nýty větší, z druhé strany vidět, jak jsem to fakt musela rozklepávat. Zase jsou to větší věci, asi 12, 15, nevím přesně úplně, ale velké brože. Takže jsem se musela naučit tu kost velmi dobře bělit a čistit. Přišla jsem během toho jako na docela proces, který se mi osvědčil, protože vy ji velmi jednoduše spálíte a ona se rozpadne a degraduje, takže jsem se musela naučit ji hodně dobře bělit. Další brože, různě z boku, taky vznikla vždycky větší série, než jsem vyčerpala to téma, už to nešlo nějak posouvat. Tady vidíte jako fotky, jak to pojal ten můj kamarád, že to nemusí být vždycky úplně fotka klasická, on vlastně spojil dva pohledy v jeden snímek, nebo i několik pohledů. Já se většinou snažím u každé série, když to jde, vymyslet část i jako prodejní, protože ty velké kusy těch z té série vznikne třeba 10-15 kusů a už jich vlastně víc neudělám, a je to pro mě jako vlastně drahá věc. Vím, že je jediná a že už stejná nebude, protože každá kost je jiná, tak se snažím dělat prodejní věci. Takže vznikly třeba takovýhle prsteny, náušnice a menší kusy, které byly samozřejmě levnější a mohla jsem je zopakovat. I když jsem potom dostala zakázku zpětně, já to nerada dělám, když po mně někdo něco chce, já dělám s nějakým materiálem, on chce z nějaké série starší něco udělat, tak já už to jako nechci, ale jednou jsem to zkusila a už jsem vlastně z té hromady kostí nenašla žádnou, která by byla tak dobře prorostlá, abych to mohla použít, protože každá ta houba má jinou hustotu a když je vlastně řídká, tak to nemá tu pevnost jako ty větší otvory, paradoxně. Jo. Tak, takže nýty, kolekce nýty. Tak, pak zase přišlo, mezi tím jsem měla další dítě, Pepinku, a pak ještě Cyrilka, a vlastně času bylo míň a míň a do té zaprášené dílny jsem nemohla, tak jsem znova přišla, tu už jsme měli ovce, k té vlně a začala jsem vlastně dělat s tou vlnou, která mě, jak jsem říkala, fascinuje. Ona se dá vlastně, já nepracuji technikou filcování jehlu, ale za mokra, kdy to modelujete mýdlem, vlastně to musíte neustále tvarovat do toho tvaru, který potřebujete. A je to zdlouhavý proces a já jsem začala dělat kruhy. A vlastně jsem každý den
7 dní v týdnu tvořila jeden ten kruh. Oni jsou poměrně velké, on to vypadá jako náramky, ale je to asi 40 cm, jsou to vlastně nákrčníky, ale stejně tak to může viset na stěně, nebo to může vlastně být jakási mísa, když se to třeba ten druhý zleva rozloží, tak to může být i nějaká mísa a podobně. A používala jsem vlastně nebarvenou vlnu a byly to zase pro mě takové pokusy objevování na, a vymyslela jsem si takovou novou techniku, jak vlastně udělat dutý tvar z té vlny a dělala jsem takové nesmyslné věci vlastně. Nejsou to úplné šperky, jako jak bys někdo mohl myslet. Tak. Bylo jich 7, takže tady mám zase fotky detailů, tady jsem použila vlastně jenom pranou vlnu. Já jsem moc rád, že ten Jirka to vyfotil vlastně z několika pohledů, protože ono vlastně tady je vidět, jak se to chová, když to dáte na krk, tak ta vlna si vlastně sedne a různě se vytvaruje podél toho těla třeba. Jo. Prostě jsem hledala, jakým způsobem zpracovat ten kruh. Vlastně ten kruh mě provází pořád, že byl v té první sérii, pak byly prořezané otvory, kulaté, udrátinky ne, ale ten kruh je prostě pro mě nějaký harmonický, fascinující tvar. Tak. Tak a pak jsem zase měla nějakou dobu pauzu, a protože Jára dostal zakázku, já vždycky klepu na hlavu, co to zase vzal prostě. Opravoval kříž na kostel nebo na nějakou kapli, já nevím, co to bylo, kapličku dřevěnou. A pod tím křížem byla měděná koule, tak nejdřív jsem musel naučit tepat z mědi a pak jsem musel naučit zletit plátkovým zlatem. A já jsem říkala, když to zvládnu Jara, tak to zvládnu já. A tak jsem vlastně, a ještě mi to vlastně přišlo, vlastně se tak propojilo současně, protože jak jsem pracovala s tou kostí, tak po léta mi spousty lidí vlastně tu kost odmítalo, štítili se jí dotknout, byl to pro ně takový nečistý materiál a já jsem pořád říkala, že to je pravěká záležitost, už kdysi se dělaly šperky z kostí a vlastně to ryzí plátkové zlato je stejně staré jako ta kost a tak mi přišlo vlastně úžasné tyhle ty dva materiály spojit a tu kost vlastně v očích těch ostatních, který s ní jakoby opovrhují, povýšit. A tak jsem vlastně zviditelnila to, co na té kosti je specifické, protože jinak bych mohla pozlatit cokoliv. Tady ještě je první kus, který pozlacený není. To jsou zase velké brože, velké kusy, které, kdybych chtěla udělat stejnou, tak se mi to nikdy nepovede, protože ta kost prostě naroste jinak. Jinak v případě tady těch broží jsou to lopatky hovězí a já jsem vlastně zlatila ty obnažené části té vnitřní výplně té houby. Musela jsem vlastně hledat v té hovězí lopatce tvar, aby mi vyhovovalo, aby se mi to líbilo. Vzniklo zase mnoho kusů. Tady jsou na ukázku jenom některé. No, pak tomuhle Mirek Cogan říká medaile, protože je to celý zlatý. To vzniklo vlastně na sympóziu v Turnově, je tady podobná varianta, bude tam hodně. Jedna taková menší. No, tady zase mi řekli, že mám erotický tady motiv. Ale přitom jsem vycházela z té kosti. Já jsem vlastně probrousila tu kost na místě, kde ona byla prohnutá. Vlastně to není jako účelně udělaný otvor. Takže to tak jako vždycky hledám, převracím to v rukách ze všech stran a hledám třeba, jak moc ubrat, protože už to nejde vrátit zpátky. A sedím často s tou kostí hodiny nebo se prohrabávám v té bedně, v té truhle dřevěné a hledám přesně ten kus, který by se mi mohl hodit a který mě oslovuje. Tak. A potom jsem vlastně vytvořila jednoduché prsteny, tohle jsou zase žebra.
Mně se líbilo vlastně, že můžu využít to zlacení, protože to zlacení se lepí na nějakou pryskyřici, která je jako poměrně odolná, ale za čas se to, nebo dokážeme to určitě setřít, seškrábat po nějaké delší době. Ale já jsem si říkala, když pozlatím ten prsten vlastně v jeho vnitřku, tak se k němu ten prst nedostane a bude tam to zlato vlastně pořád. A nebo když to budou jako prohlubně, tak to vlastně velmi, velmi dlouho vydrží. Takže vznikly zase takovéhle prsteny a pozlatit to vevnitř v těch dutinách tím plátkovým zlatem je docela náročná záležitost. Tak. Potom, jak jsem říkala, zase vznikly jednoduché prodejné série, kdy jsem si vlastně vzala zase žebro, protože to bylo mnohem jednodušší a dělala jsem takovýhle jednoduchý malý prodejní brože. A náušnice, tady se mi líbí třeba ty druhé z vrchu, kdy jsem vlastně zlatila tu náušnici z boku, ne z pohledové strany, ale vlastně z boční, jo. Takže se tím člověk jako přiživí, ale zároveň to nedělám jako na prodej, vlastně pro mě je důležitý ten proces té tvorby a nějakého vzniku, než že bych vlastně to nutně musela někde prodat, samozřejmě to ráda ukážu, někde vystavím. Tak. A zase dám tady zase vlna. Já jsem organizovala takovou velkou výstavu do Turnova v Turnovském muzeu. Byl to takový půlroční projekt, kterým vlastně mi pomáhala Marta. Ona tady prezentovala taky část vlastně těch kreseb z té ovčí stezky. Já jsem na začátku té výstavy nechala vysypat, nebo zařídila jsem takové velké množství vlny, že tam vzniká taková obrovská hromada. A to mělo další ještě příběh kolem toho. Ty jsi si říkala. A takže jsem s tou vlnou jako neustále v kontaktu a když v Legnici v Polsku vlastně tam je vlastně festival Srebro a oni každý rok vyhlašují nějaké téma a když vyhlásili téma město, tak já jsem si říkala, no tak to je dobrý, já ale ve městě nebydlím, tak co já budu dělat a tak jsem si říkala, že tak jsem vlastně postupně nad tím uvažovala a mám takové zážitky, jak jsem z Moravy, z té Opavy, tak se mi strašně často stalo, že jsem třeba přijela do Prahy a všichni říkali, a ty nejsi z Prahy, že? Ty jsi někde jako z nějakého venkova, z nějakého Vidlákova. A já jsem to jako cítila strašně špatně. A zároveň jako kdykoliv jako vyjedete od nás z toho lesa, tak jako si sebou nesu to bahno na těch botech a nebo i tu slámu a tak jsem si říkala, tak udělám šperk, kde to jako řeknu, že se vlastně, že nežiju ve městě a nestydím se za to a dělala jsem to vlastně z věcí, které mě obklopily, takže nebo které jsem kolem sebe měla. Jsme měli v té době králíky, takže tam je králičí bobek, sušené brambory, použila jsem ty okousané kosti od toho našeho psa, který už jsem mám jenom zbytek těch kostí, protože ten pes už jako dávno není, a slámu a zase tu vlnu a vznikl takovýhle vlastně náhrdelník, na kterým to vlastně i ručně napsaný, takže to byla taková moje zpověď. Takže to je téma moje místo. K tomu náhrdelníku vznikly tři takovéhle brože. Já jsem vlastně, mně se líbila ta barevnost, taková ta zemitost, ta barva té hlíny, ty béžové odstíny tady na té fotce, to úplně vidět není, ale vlastně mě to ten drsný život, pro mě drsný život jako na té samotě, kdy my jezdíme domů kilometr po polní cestě a musíme si řešit studnu a dřevo a vlastně tam je ten rizí život v té přírodě, tak jsem vlastně udělala vlastně z těch okousaných částí, které jsem tady ukazovala na tom slajdu s tím psem, tak jsem z těch okousaných kostí, kde jsou vidět ty stopy těch zubů toho psa, udělala tyhle ty tři brože právě s bodlákem, s hlinou a s tou vlnou a hrála jsem si vlastně s tou barevností těch věcí. No. Tak vlastně takový kontrast i k tomu zlatu, které jsem předtím používala, tak jsem pak zase začala používat takové surové materiály jako hlínu a takové jako špinavé věci.
takže to takhle spolu mluvilo pro mě. Potom jsem zase začala dělat větší plstěné náhrdelníky, tady jsem si hrála vlastně s tím, jestli jde do toho plstění, když plstíte hodiny a hodiny, ta vlna se různě tvaruje a není to úplně jednoduché udržet tam třeba, když si tam jakoby nějakou kresbu, a tak jsem si vymyslela, že bych vlastně tu kresbu mohla přímo uhačkovat ze spředené vlny a zafilcovat do toho materiálu, takže jsem vlastně utvořila takovou krajku ze spředené vlny a pak jsem to zafilcovala a vznikly, myslím, tři takovéhle náhrdelníky, které zase mohly vzniknout v kuchyni. Já mám teda nejradši tenhle ten poslední, zase to je taková pracovní fotka, protože jsem to nestíhala, tak vznikl takovýhle vlastně chránič, který já mám problém, že mě vždycky zima na ramena a na krk, tak jsem si chtěla udělat nějakou jako masu kolem toho krku, aby mě to jako schovalo, ale zároveň se to dá použít i na druhou stranu, jako jakýsi chránič, jaký nosí psy, když se nemají olizovat. Ale můžete se do toho úplně schovat, že vlastně vůbec nic nevidíte, takový váš svět. Takže vznikl i takovýhle náhrdelník s takýmhle úmyslem se vlastně schovat a mít takové svoje zázemí a teplíčko. Tak. Já jsem vlastně v té práci s tou kostí vystřídala teda stehenní kost, žebra, lopatky a pracovala jsem s ní vlastně velmi dlouho od toho roku, nevím teďka, jak to tam bylo, 97 asi, takže poměrně dlouho, s přestávkama samozřejmě. A už jsem to pokládala za uzavřené, to téma, a jednoho dne jsem vlastně si říkala, jako, co budu dělat. A přišla jsem vlastně domů, jako, nebo uvažovala jsem o nějakých nových technologiích, o nějakých nových postupech. A pak jsem přišla vlastně k mým rodičům a otec tam něco vařil a na stole měl vlastně tři rozřezané obratle, asi pravděpodobně řezníkem. A oni byly rozporcované tak zajímavě, že vlastně mě ten tvar naprosto uchvátil. Já jsem si říkala, tak já tady budu něco vyrábět, něco tady tisknu na nějaké tiskárně, když ta příroda to prostě vymyslela tvarově dokonale a já už tady s tím nemám vůbec co dělat. A tak jsem vlastně se snažila, tu kost jsem nabarvila a chtěla jsem vlastně to připodobnit tomu 3D tisku. Takže jsem to nazvala 3D tisk přírody a měli jsme to s Lídou na DDR na prezentaci a někteří lidi opravdu, když přišli, tak říkali, to je 3D tisk? A není. No, takže vznikly takovéhle, vlastně jsem to nastříkala i barvou takové té klasické tmavé šedé, kterou jsem znala jako základní materiál, základní hmotu pro 3D tisk. Zároveň se mi vlastně povedlo tou barvou, když se to natřelo, nastříkalo, tak ta barva vlastně vsála do těch porezních míst. A tam, kde byla ta kost jako ucelená, uzavřená, tak vytvořila lesk, takže to tady úplně třeba není vidět, ale někde vlastně to, jakoby ten kontrast to ještě víc zvýšilo, takže tam byly lesklé a zároveň matné plochy té kosti. Takže to bylo vlastně pro mě takový radost pracovat a objevovat ještě další, co jsem třeba nečekala. Jsou to brože, hovězí obratné. A vlastně nevznikly další, opravdu jsou to jenom ty, co jsem našla na tom stole, takže další nejsou. Tak, to je moje poslední záliba, to je vlastně z instalace v Opavě, kde jsem takhle vystavovala první kusy šperků, které jsem vyráběla ze sena. A proč ze sena? Já jsem to seno vlastně začala řešit v době, kdy se objevily první ročníky sucha a já jsem vlastně byla dost na štíru, protože jsem nemohla sehnat pro ty svoje zvířata na zimu seno a uvědomila jsem si, že vlastně není vůbec žádná jiná náhrada pro
pro ty zvířata a jim nemůžu dát nic jiného, a že to je pro mě otázka, jako buď je teda zabít, anebo si je nechat, ale musím to seno sehnat za jakoukoliv částku a přivezu odkudkoliv. A tak jsem začala jako přemýšlet vlastně nad tím, jak žijem, jako čím to je, že je takové sucho, že máme míň a míň vody. A začala jsem si číst články o tom, jak se jako staráme vlastně o tu naši planetu, o tu hospodářskou půdu, jak vlastně hospodaříme, jak to nefunguje. A pak si všimnete, jak někde na poli stojí několik balíků sena, prostě třeba 3 roky zmoklých, zhnilých, takže hospodařit moc neumíme. Vlastně jsem si uvědomila, jak se i mění ta biodiverzita té louky, že vlastně tam už nerostou kytky, které tam rostly dřív, a čím to je. Pak jsem si uvědomila, že vlastně my tu louku sekáme kdykoliv, kdy my chceme, kdy jsme nuceni dotací do nějakého termínu tu louku posekat, a ti naši předkové vlastně věděli, kdy přesně se kdy ta tráva má dozrát, tak ji vlastně pokosili během toho ručního kosení, ty byliny dozrály, semínka vypadaly a oni jak hrabali, tak vlastně zároveň jim umožnili zapadnout někde do hlíny a zase vyklíčit. Takže to bylo mnohem šetrnější. Dneska se obdělávají obrovské lány, obrovské plochy velice těžkýma strojema, takže se ta půda zhutňuje a vlastně nemůže zadržet vodu, a pak všechna odteče a my máme čím dál tím méně vody. No a zároveň to souvisí i s tím, že vlastně jsem si to sucho u nás v té přírodě uvědomila mnohem víc, protože to vidíte na těch divokých zvířatech z první ruky. Řeknete si, proč tady už druhý krtek prostě během měsíce v tom suchu, a pak si řeknete, no ono je takový sucho, že červy jsou tak hluboko a ta půda je tak tvrdá, že on vlastně jako vůbec nemůže žít. A spoustu takových případů bych mohla uvést, a tak si vlastně řeknete, jak my to žijeme, jak my se chováme vlastně. Tak jsem to vlastně chtěla touhletou sérií Hej jako říct. A zároveň pro mě to seno má cenu zlata, protože prostě díky tomu, že ho mám na zimu, tak můžu ty svoje zvířata mít a sdílet s nima další dny. Takže nejdřív jsem to seno lepila a lisovala do takových jednoduchých ploch. Zase jsem to dělala doma v kuchyni. Ve sporáku jsem to sušila a ty brože docela dlouho ještě voněly, takže to byly takové jednoduché lisované plochy. Brože, náušnice, tyhle ty už jsem potom i brousila, zavoskovala jsem to olejovým voskem, aby to vlastně nebylo tak choulostivé na vlhko, takže jsou to věci, které už mám vyzkoušené, dají se nosit, už jsou vlastně tady ty náušnice, jsou 2 roky staré. Jo, takže ještě pořád lisování, ale už se tady objeví první tvary, začala jsem s tím senem pracovat a omotávat s tím základní vlastně formy a tvarovat jiné tvary, nejdřív to byly základní jednoduché kuličky. Jara říká, že to nemá rád ty hnízdečka, tak některé tady jsou. Brože. A pak jsem vlastně začala fungovat s jinými tvary. Líbil se mi takový ten úplně otřepený okraj a ono to samozřejmě není úplně nositelné, protože byste to zničili, ale on ten předmět, že když se trošku oláme, tak se zase změní ten jeho charakter a dokud to prostě nějakým způsobem vypadá, tak se dá nosit. Takže to jsou závěsy. No a tady mám zase jednu práci, kterou jsem dělala zase do té soutěže do Polska na ten festival Srebro. Tenkrát bylo téma iluze. A já jsem zrovna zpracovala to seno, jak jsem si říkala, no, to je velká iluze vyhrát v Legnici se senem, jako, takže jsem, když oni tam mají tak rádi to stříbro, a tak se tahle věc vlastně jmenuje, je iluze vyhrát v soutěži v Legnici, nebo je to taková iluze, jako najít jehlu v kupce sena.
Takže vzniklo takový, a tady zase mi někdo řekl, že tam mám zase jako nějaký téma svoje, že jo, ale prostě to tak je, nevím, to tak vzniklo. Je to asi 15 cm velké. Tak, a to už jsou další tvary, které dělám jako teď poslední. Připomínám to, ano, něco vám to připomíná, ale vlastně výchozí tvar a je... Já jsem si vlastně zjistila, jak vypadají semínka travin, takže jsem si udělala jádra přesně podle těch, zvětšila jsem si je podle těch semen a ty jsem vlastně obalovala tím senem, takže to jsou duté předměty a pak jsem ty semínka spojila jako do sebe. Takže vznikly takovýhle, já jsem původně myslela, že to udělám náhrdelník, jeden vedle druhého, ale pak se mi to nelíbilo, vlastně jsou to, funguje to takhle samostatně. A to je třeba jedna pracovní fotka, takže tady vidíte, že obyčejným mobilem dneska se docela dá i něco vyfotit. No a to je vlastně moje poslední práce, kdy jsem vlastně řešila, nebo tohle to má poukazovat na to, že ta naše půda teďka je vlastně oraná a vlastně tomu zemědělství tady nepřeje vlastně, nebo náš stát nepřeje těm malým zemědělcům a tak se orají obrovské lány a rozorávají se meze a vlastně ten odstup těch zemědělců od té půdy je jako obrovský, vlastně už to není jako jejich vlastnictví, jejich majetek, jejich jako bohatství, ale prostě to jenom využívají a tak jsem se snažila udělat takové ty rozčleněné malé políčka poskládané, které jsem třeba viděla v letadle, když jsme letěli tady s Lídou do Barcelony, tak tam prostě v některých zemích je to úplně krásně vidět, jak každý má to svoje malé a pěkně se o to stará. Takže jsem vlastně chtěla tady toto tím připomenout. Ale zároveň to není jenom předmět, který takhle leží, je to velké asi 30 cm a je to propletené vlastně bavlnkou, takže když to rozděláte, tak z toho máte náhrdelník, který si můžete jako pověsit a zároveň to můžete zase poskládat zpátky. Tak a ty jednotlivé fragmenty jsou vysoké asi 8 cm. Takže to je vlastně moje poslední současná práce, která je vystavená na této výstavě Regenerace 4. Plakát je od Marty Havlíčkové a je to vlastně čtvrtý ročník výstavy, na kterou bych vás chtěla pozvat do Muzea Českého ráje v Turnově a je to, mně se ta vize té výstavy líbí proto, protože my se snažíme oživit vlastně tu turnovskou šperkařskou scénu, která je vlastně v těch tradicích toho, té klenotničiny, té zlatnické praxe, nebo vlastně toho, kam ta šperkařská škola směřuje, hodně se tam zpracovává právě ten Drahýkov kámen a ti lidi jsou tam trošičku zacyklení tady v tom a my se jim snažíme vlastně otevřít obzor a zveme hosty, kteří ukazují zase svůj postoj v tom šperku a jiné směřování, takže vlastně tím chceme posunout jednak ty autory, ale jednak taky vlastně obyvatele toho Turnova, aby vlastně vnímali ten čperk taky trošku jinak, nejenom komerční nositelný, ale taky třeba autorský nebo nějaký výtvarný názor nebo sochu, plastiku a tak dále. Tak to je všechno, děkuju. Jestli se chcete někdo něco zeptat. No, možná by ještě mohla být jen zajímavá informace, že pedagogicky působíš, tady třeba studenti vůbec nemusí vědět. Pedagogicky působím díky Lídě, která tady sedí, vlastně se můžeme udělat i tady vlastně pro studenty šperku tady na té škole, vlastně by mohli pokračovat u nás v bakalářském studiu na Technické univerzitě v Liberci. My máme detašované pracoviště v Jablonci, máme tam překrásnou budovu a krásně vybavené dílny a úžasnou Lídu. Která vlastně má dlouholeté zkušenosti s tím šperkem. A je to vlastně obor, který se dá studovat v kombinaci se sklem, takže máme některé vaše absolventy jednak z ateliéru skla, ale máme tam teďka teda s šperkaře ne, ale doufáme, že díky Martinovi třeba někteří přibudou. Takže můžete pokračovat potom po maturitě u nás.
chystáme, nebo Lída hlavně v tom má velkou zásluhu, chystá pokračující magisterské navazující studium, ale kdy to bude, zatím to vlastně nezáleží jenom na nás, ale moc by se nám to líbilo. No, hodně studentů potom pokračuje na dalších školách, to se týče šperků v Bratislavě, v Plzni, můžou i do Prahy. Ono dneska vlastně výběr v těch vysokých školách je mnohem větší. Za nás byla ta škola jedna v Praze, dneska jsou prostě školy Plzeň, Ústí, Praha, a co ještě, Olomouc, Brno, Ostrava, Zlín, takže je toho strašně moc a studenti se dneska dostanou jako víceméně kam chtějí a ta konkurence vlastně pro ty studenty na těch přijímačkách není tak velká. A záleží opravdu na tom studentovi, jestli se snaží a jestli zatím jde, protože asi jako samozřejmě záleží na kvalitě školy, ale když to chce dělat, tak je potom už jedno, jestli tu školu absolvuje, nebo to bude dělat sám doma bez toho, aniž by ho vedl nějaký pedagog. Děkuji. Já taky děkuji.